Pane Kubín Churdi, to jsou pro vás velmi známé vody, protože vy tady vystupujete poměrně dost často, navíc to do Churdi mě máte kousek. Co dneska předvedete? Tak dneska jsme přijeli s mým klavíristou Jirkou Kožnarem, přijeli jsme udělat takový krásný koncertík, který bude rozdělený na dvě poloviny a budeme zpívat jak klasický repertoár, tak popový, takže lidi se určitě mají na co těšit. Povězte, jak byste se dostal k hudbě, byste se musel narodit už jako malý zpěvák, byste musel zpívat u školice. Je pravda, že jsem chodil do chlapeckého sboru Bonipueri z Hradce Králové a potom jsem studoval zpěv na konzervatoři v Pardubicích a proto tady všude mám blízko a hrozně rád tady koncertuju. Já jsem po vás četl, že i skládáte a komponujete. Ano, to je pravda, komponuju taky i klasickou hudbu, ale zároveň i popovou. Například jsem složil dvě písničky na album Hany Zagorové, za což jsem strašně rád. Jak to vypadá s koncertní činností teď po covidu, když už tedy asi ty možnosti jsou? Tak pomalu se to rozjíždí, lidi se zase učí jakoby chodit na ty koncerty, ale samozřejmě my umělci jsme rádi, že prostě můžeme obecně koncertovat, protože za toho covidu to byla opravdu bída, nedalo se dělat vůbec nic, takže jsme rádi za to, že můžeme samozřejmě zpívat a dělat koncertní činnost. Ještě se vraťme k ty vaší osobě, vy nejste jenom zpěvák a hudební skladatel, vy umíte i hrát na mnoho nástrojů. No na mnoho bych neřekl, ale umím hrát na klavír, to jo, a pak třeba dejme tomu nějaký bicí nástroj, ale spíš mojí jakoby tou doménou toho nástroje je ten klavír. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás co nejsrdečně vítal na dalším cyklu krumlovských hudebních večerů a interpret právě dnešního večera, nebo vlastně oba dva interpreti mají hodně společných věcí, ale tou zásadní věcí je to, že jsou velice všestranní a multižánrově zaměření. Takže ten koncert bude z takové té klasické linie, staré barokní hudby, romantické hudby a dostane ten večer potom bude vrcholit i žánry populární, ať už to je třeba něco z té oblasti šanzonové, nebo i trošičku do třeba do filmové hudby a tak dále. Chtěl bych prozradit na toho dnešního interpreta Jakuba Kubína, že před 10 lety tady v našem divadle Karla Pipicha stvárnil vynikajícím způsobem principála ve Smetanově Prodané listě, protože tehdy byl ještě posluchačem Pardubické konzervatoře. A po 10 letech právě v divadle Karla Pipicha budeme uvádět 13. května, to je pátek, Dvořákovou operu Husalka. Takže na to bych vás chtěl co nejsrdečněji ještě také pozvat. Ta opera je to samozřejmě studentské představení, takže má jednu obrovskou výhodu. Nebude to tak dlouhá jako klasická Husalka. Klasická Husalka může trvat i přes 3 hodiny, dokonce může trvat až 3:20. Tato Husalka trvá víceméně hodinu a půl čisté hudby, ale samozřejmě, když k tomu přidáte dvě přestávky, tak ono to se na těch 2 hodinky, jako pro přesně 2 hodiny se určitě to představení dostane. Nicméně je to uděláno tak, že o nic, co znáte, nepřijdete. Takže myslím, že to, že to uvádět v Pardubicích a nikomu tam nic nescházelo, nechybělo, naopak, protože tato inscenace je zvláštní tím, že v podstatě po celou dobu tam je také baletní složka. Že není to jako, že prostě balet zatančil polonézu a šli pryč, ale skutečně celou dobu v podstatě jsou tam živé kulisy, takže se dá říct, že to je opera a balet dohromady. Takže nenechte si to ujít a určitě zvu na to i děti a nejenom, které jsou zde v sále, ale také třeba ty, o kterých vidíte, teď
máte je doma, tak je určitě vezměte sebou. Myslím si, že by bylo férové, když programuje kurikulum dnešního solisty pěveckého, tak také říci něco o tom muži, který zasedne za klavír, a to je Jiří Kožnár. Je to také, podobně jako Kuba Kupín, tak i Jirka Kožnár je absolventem Pardubické konzervatoře, a to hned ve dvou oborech. Jednak v oboru varhany a také v oboru dirigování. A on se věnuje jednak tedy pedagogické činnosti v současné době. Prozradím, že byl jedním z mých předchůdců na šéf dirigentském místě Vysokoškolského uměleckého souboru Pardubice. No ale také aktivně hraje v podstatě stále jednak jako doprovazeč, ale i v různých třeba kapelách, skupinách, které třeba hrají na plese nebo při různých příležitostech, je velice pohodlným a vyhledávaným právě doprovazečem. Takže to by asi tak ode mě bylo teď všechno. Přeji vám krásný poslech a nádherný večer. Děkuji za pozornost.
Thank you.
A tím vlastně my už jsme se přiblížili na konec koncertu. Vlastně už je time to say goodbye, aby říct čas na shledanou. A my bychom vám chtěli samozřejmě moc poděkovat, že jste přišli na dnešní koncert, že jste zase opět podpořili kulturu, protože všichni víme, jak je to v této době těžké, takže moc vám za to děkujeme, že jste přišli a budeme se samozřejmě těšit zase někdy na shledanou s Jirkou Kožnarem. Děkujeme vám, že jste tady s námi.